Panoši kruce, to je full shot, vyhrali jsme. Naviguj. Je, doleva, doleva trošku, doleva, doleva, Míško, se otoč, ještě. No, teďkon si podvíjne, když pojde, no, teďkon koukáš do pětu, teď si u motorky. Hantě ho. Kde jsem? Halongu, běž, utíky. Je v headshotu a Panči znamená celé to teďka. Zastředoval. Dobre, to vyšlo lepšie, než jsem čakal. No, plenul ti bombu, no tak to jsme v prdeli. Kde? No, a kde jsem vpravo, ty jsi v headshotu. No. On je vpravo od tebe, když půjdeš, když otočíš trošku míšku doprava, trošku doleva. Dčko, teda Sko, Sko, Sko. A na Ačko. Ještě? Ještě Ačko? Počkej, ne, utíky, utíky, míří na tebe, míří na tebe. Ještě? Pojď rovně. Má nožík. Mano, ty kruce. Je půl šok, vyhrali jsme. Běž rovně, ještě. Dobrý šok? Jde na bombu, doprava. Rovno, běž, seky. Stříčme, co? Co? To není možný. Jdeme přes šok, jo? Dobré, volkujem. Volkuj. Teď za chvíli budeš vycházet mít. Ještě kousek. A nahoru? Tak ukáž na short, tak máš celý short, to je úplně neskutečná pozice. Akorát může přijít zvonku a to nás nemusí trápit. To neuvidí. Tak a dá rovno, jsi na shortě, je před tebou. Na střelac? Doleva, doleva Míšku, ještě doleva, nahoru. Doleva, ještě doleva, no, vpravo, a vidíš, vlevo? Jo, dojem, nemůžu. Shot do pitu. Trošku vpravo? Střílej. Trošku dopadá. Dobre, nevadí. Je v pohodě. Si to pamätám. Skautu. Myšku doleva. Nahoru. Já mám to dát čísla, ne? No, tak dva. No, nebo tak. Tak už jsi koupil skautu. A rovno už. Dobré, máš dobře. Běžíme. Běžíš. Kde jsem? Zase si budeš u šortu takovou. Vyšel jsi, jsi na midu, díváš se do zdi. Musíš se nějak otočit doprava. Ne. Doprava. Tak. Teď šel jsi zpátky na mid. Teď jsi u backsideu. Teď jsi u backsideu, vyloženě. No, teď jsi u knihovny. To. Když pojdeš dozadu, doleva, dozadu a doleva. No, a teď, no, takhle se kouká, když pojdeš do mě teďkon. A vyskoč a dopředu. A plantuj, jo, je před toho, mám examku. Dobrý, plantem. Ok, tak doleva, dívá se na tebe. Nevím, kde jsem. Doleva trošku. Doleva. Doprava? Doprava trošku. Doleva? Trošku, ještě doleva. No tam byl ADR. Ještě. Doleva, víš trošku? No, doprava? Rovně? Ještě. Doleva? Lentnul, kámo. Rovně? Doleva? No, rovně, víš? Doleva? Ještě. Trošku doleva. Ještě. A rovno. Ne, kde? Kde jsou? Ne, ve smouku, si na longu. Otec se ještě, do 90 stupňů. Ještě. Tak rovno, defuzuje, rovno, doprava. No, rovno. Jak to jsme to nebole? Dobrý, uděláme jednoduchou taktiku, počkáme až plentne bombu a pak to jenom defneme. Musíš koupit defky, to zvládneš. To zvládnu. Zvládneš, Libečko. No. Teď musíš zmačnout pětku. Dobře, tak Myšku. Jsem dobře? Ne, dolů trošku. Ne, já musím ty. Jo, tak, jo, ano, doprava, tak, pět a čtyři. Tak, dobré. Můžeš vypnout? Teda jsem v rebre, za sekundy asi, ne? Jo. Jsi trošku doleva bych šel přes lom teďka. Ještě dopředu trochu a doleva. A jdeš. Ještě do. Tak. Ještě trošku? Tak. Ale jsi u defaultu. No a čekáme až plentne. To bude paráda. Stojíš uprostřed ničeho, co se tě nevšimne ani nemůže. No. Doleva. Ještě. Rovno. Je před tebou, čupy. Trošku víc doprava. Počkej, Míšku doprava. Ještě doprava. Ještě. Dolu. Tak, stůj. No. Kde byl? Na longu? Jsi doleva? Pravo je. Doleva? Počkej, my jsme zabili? Jo.
Aha. Moje navigovací schopnosti neexistují podle mě. Dobré. Ne, já mu zoberem devky, asi ne. Asi jo. Asi, velik jsem ani v sajtu někde. Kupil jsem. Jo. Dobrá. Jsi za u vina si teďka. Jsi v sajtu u vina? Kam si máš čepnout? Tak, jedna. To byla konzole. Musíte přijít konzole nejdřív. Ty, kde jsem? No? Dobrý, víš co, běž rovně. Já nemám ani vysadá. No, to je fajn, jsi dole na midu, běž rovně. Běž rovně dopředu. Jdu, nejdu. Nejdeš. No, tak to je špatně, že jo? Jdu, podívej se doleva, trošku. Není tam, dobrá. Prsty doleva. Posuň se, dvě prsty doleva, trošku. Tak, dobrý. Teď běž rovně a otoč se doprava myškou. Trošku míň, doleva trošku. Tak, ne, to bylo hodně. No, a teď běž dopředu. Dčko. Dčko. No, ještě. Ještě Dčko. Tak. Večko. Dopředu. No. Dopředu. Dčko. Dčko furt máš Dčko, furt. Dčko. Můžeš držet to Dčko. Na šortě jsou před náma. To nahoru běž. Míš to nahoru. Ještě nahoru. Já ti řeknu, že střed. Počkej, doprava. Šel do sajtu. Vpravo, otej se míčko doprava, nahoru, ještě, doprava, nahoru, doleva, moc rychle točíš, kámo, já se na tebe, jsi po tobě, si zase nemaj, chci to, běž najfnout, rozsypěj rovno, i. Nožuje tě, běž dopředu, někam se hýbej, musíš skákat, hýbat se, je to jinak pytli. No, dobrý, doprava, otoč se, v klidu, on to PDF, otoč se, míčku nahoru ještě, doprava. Doprava myšku, nahoru teďkon, nahoru ještě nahoru, doleva myšku, ještě trošku. Prohráli jsme. Na no, 5-0, clean swipe, čo možu. Jo, dobrý.